Zdravím. Nyní sledujete, jak Pražák přežije v divočině. Dobře, možná tohle to není zrovna divočina, je to park, ale to je taky celkem divočina v Praze, ne? Jasný. Haha. A Místo kameramenky mám já. Ano, teďka jsme si prohodili role. Tada. Ahoj. A nyní jsem hlavní roli já, takže tohle je nejspíš moje úvodní video. Tak ahoj, já jsem Eddie, dvojče moderátorky Klářiny knihy. Ahoj. Tady ji máte. A v podstatě byste si o tohle řekli. O to, abych natočila první video, protože několik posledních měsíců mě sestra jenom do toho tlačí, že Áďo, udělej už video, Áďo, udělej už video. No tak jste si o tohle řekli. A tohle je můj channel, jakože ne tohle les, to bylo cool, kdyby tohle byl můj channel. Aďa ráda zhmotňuje nezhmotnitelné. Ale představ si, kdybych mohla mít channel, jakože takhle v přírodě, kdybych takhle skákala mezi stromama a mohla vybrat jakýkoliv video. Aďa hraje Assassina, víte? Jo. A o tom v podstatě budou nejspíš i moje videa. O hrách a o manga, což jsou dvě moje velké lásky. Potom vymýšlení kravin, ale to je vedlejší. A možná seriály, pokud chceš nějaký sledovat. Seriály. Pořád sleduju. Dobře. Jenom mi trošičku díl trvá, než pokračuju dál. Nicméně, tohle je takové úvodní video, abych ukázala, jestli tohle chcete dál, vážně, nebo jestli mě necháte na pokoji. Nedělám si srandu, bavilo by mě to natáčet, ale povězme, že jsem trošičku línější, takže mě do toho člověk musí dokopat. Prokrastinátor number one. Přidejte si ke mně. Budeme prokrastinovat spolu. No tak to je asi vše, už mi nic víc nenapadá, ale kdyby vás něco napadlo, nějaké návrhy na další videa, o čem bych mohla mlít, o čem bych si mohla vymýšlet, tak můžete napsat dolů do komentářů. A nebo mi prostě řekněte, jak úžasné nebo příšerné tohle video bylo. Budu ráda za každý like. A možná i za to, když zmáčknete ten subscribe nahoře. Ale jakože nemusíte, ale bylo by to fajn. No. Ahoj lidičkové, co sekáte? Teďka mě vyrušujou. Vidíš? Jakože ale je to cool, taky bych na něčem takovým chtěla jet. Ale vyrušuje to. Ten by si záčervený a já bych měla modrý a udělala bych mu oči a říkala bych mu Max. Max sekačka. Není to skvělý? A nyní, když jsme se s Maxem sekačkou konečně rozloučili, tak můžu zopakovat, abyste mi psali do komentářů nějaké návrhy na další videa, protože sama na tohle nepřijdu. On se vrací! No to snad není pravda, tak jo, rychle. Subscribe, like, budu ráda za každý a moc bye.